Ahoj děti, jsme na straně nadepsané nula, prázdný kruh a pokračujeme třetím cvičením. Tady vidím takové delší zadání. Tak se s ním popasujte, zkuste ho přečíst. Tak povedlo se. Čet list. Spočítej, napiš kolečka a čísla 0, 1, 2, 3, 4, 5. Tak, co budeme počítat? Hm? Podzim padá nám listí. Listy. Začneme kterým listem? Tímhle tím. Hm? Víte, kterého je stromu? Jo, správně. Z Javoru. Tak, hledejte. Já nacházím tenhle jeden. Takže, jeden Javorový list jedno kolečko a protože jedno kolečko vyjádříme počet číslem jedna. A krásná jednička. Tak tyhle ty dlouhé listy. Čemu patří? Kterému stromu? Hm? Vrbě? Jo, vrbový list. No ale ať hledám, jak hledám. Brum, No, nevidím. Žádné kolečko, ale můžeme to vyjádřit číslem 0. Tak jo, to je klu to. Hranata. No, necháme jí být. Dobrý. E, víte co? Přerušte si video a zkuste ty listy dopočítat, a potom si porovnáme řešení. Tak, čím jste pokračovali dál? Tímhle listem. Řekli jste si, že patří k kterému stromu? Kaštanu, čili jirovci. Našli jste jeden, druhý. Takže dva kaštanové listy, jedno kolečko, druhé kolečko a číslo dvě. Tak. A tady. A teď jsem zvědavý. Jak jste to pojmenovali? Jasný. Dub, dubový list. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý. Takže čtyři dubové listy, čtyři kolečka. No a kolečka, ne takový šišky. Tohle je kolečko, to se mi povedlo. Tak, čtyřka. Tak, tak. No a tady, ta srdíčka otočená, to je lípa, lipové listy. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Pět listů pět koleček. Tak, no a vyjádříme počet číslem pět. Porovnáme řešení. Jasný, máme to stejně, čili správně, ale teďka koukám, že tady je ještě jeden list navíc. No, takže kdo jste tomuhle říkal? buk. Takže buk máme tady, buk, a je to jenom jeden list, tak já mu tady tu jedničku napíšu, protože je tady sám. Tak jsme vyřešili další cvičení, máte ho stejně, tak to jsem rád, takže jsme pracovali správně.